jsme vyrazili dneska na výlet do Německa na Oybin, hrad Oybin. Je to okolí, by tady mělo být hezký. A měli jsme tu v plánu jet na placené parkoviště, ale nepočítali jsme úplně s tím, že tady budou dneska nějaké orientační závody. A sehnat místo je tady docela složitý. Takže naštěstí jsme jedno sehnali tady někde u nějakého penzionu, i když nevím, jak moc je v pohodě tam parkovat. Ale našli jsme a já jsem se zapomněla přezout boty, protože pršelo, je bahno. Takže se vracím k autu pro jiný boty a pak se jdem podívat. Ale ten podzim je tady naprosto nádherný. Takže zatím 7 z 10, kromě parkování.